Kdo nemáte zkušenosti na motorce, tak na to radši vůbec nejezdit. To se přijde nabíjet. My se jdeme podívat do jednoho zajímavého obchodu. Tady mají všechno za dolar. Je ta motorka, jak jsem vám ukazoval, to je v tom Ionu. Jak tam za ní chtěli 1000 dolarů, tak tady ta je za 250. Tohle je velký limetky, takovýhle obří. Dneška piju jenom kokosy, kašlu na energetiáky, takže jsem to počítal dobře. Nějakých 1500 rýlů na tom by měl být výdělek na každém kokosu. Čauky lidi, hoš. Teďko jdeme ženou akorát. Jo, tam tady máme zbůrat na market se podívat. Zase tady máme otevřený nějaký buddhistický, takže se tam podíváme, co tam je. Takže se jdem kouknout. Co se tam děje, tak se jdem podívat. Teď máme, co? Jdeme se tam podívat? Co? Jdeme se tam kouknout, co se tam děje. Co tam bude nějaký jídlo nebo něco. Vám udělám nějaký video. Kurňa, ale to by musela jít z motorka. Jo? Já už je. No, tvojí nohy. Cí? Tady je. Moc tady toho není, no. Co se dá dělat? Tak pojedeme asi někam jinam. Tak je to ještě zavřený, takže se sem pojedem podívat asi až zítra nebo pozítří, až se to otevře. Ty prostě tady chystá. Takže teď se jedem podívat někam na nějaký market, kde si koupíme něco k jídlu. Už máme pěkně večer. Jedem. Žáby kuňkaj. Pak, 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 pak. Frok. Žába, frok. Tak, tak. Ten jíl je horší než voda, ty vole. Tam se hrabe led na jíle, ty vole. To už je jak král. Kdo nemáte zkušenosti na motorce, tak na to radši vůbec nejezdit. Toho se přizabijete. My se jdeme podívat do jednoho zajímavého obchodu. Tady mají všechno za dolar. Ale je to taková opoutávka, jo, protože jsou tam věci za 2, za 3 dolary, ale mají tady zajímavé věci. To je z Číny všechno. Tak, mám volné ruce a můžu tady prohlížet, co tady mají. Tady má bot jak najebáno. Proč mu na boty? To nevím, co je tohleto. To, co to je? Buy one for room. Hmm? No. Nevím, to je nějaká kytka. Metry, jo, 2 dolary, 1,5 dolaru. A to je všechno levný. A tady nemají já takovou lampičku na hlavu. Jsem si koupil, to je, půjčil jsem ty jednomu ty tady z Kambodžanu a už jsem neviděl. Nebo moje žena to půjčila. To je konec. A teď už je tady nemají, jo. Stojí 2 dolary nebo 3 dolary. Normálně. A tady jsou nějaký světýlka, ale to jsou normální. Třeba na hlavu světýlko. Ono někdy, jak vypadne prout nebo něco, tak je to dobrý to mít, no. Za 75 centů šárovky. To já bych mohl domů nakydat, ne? Bychom to tam měli jak na diskotéce. Jsou kraviny. To, co to je? Jo, to taky nějaký světlušky. Ne? How much for the? How much for the? $1. Sem? Sem. Já říkám, ať se tyhle zeptá na to, kolik stojí to i to, tyhle, tak když jsou tady dvě za jednu cenu. Tyhle, co jsi tady našla? Tak nebudu kupovat jednu, ne? Za stejnou cenu. A koupím dvě. Co tam chceš do toho dát, no? Ne. Jakou kabelku? Vody. Ne? A vody je only for money. Růžový panter tady. Ty šáci. A kablíky. Ne, jo, barbínu. To uvidíme, až se nám narodí. Špunt, jestli to bude holka nebo kluk. To budeme vědět. Za chvilku, viď? Uf, mámo, kve už nám roste. Za dolar, plišáka. You want? Sam, you want? Panda. For the lapis. Je. Velká je za 4, malá je za dolar. To nevypadá zrovna jak pes. A tady elefant. Čank. Červený. Je. No ty, s pistolínami. Mámo. Co to je? Nějaká airgun. Jo, ty vole. Se mi to rozpadlo tyhle v ruce. Tyhle, já nemůžu ani čáhnout, tyhle, protože já jak někam lezu, jak vždycky se něco rozpadne. Chceš prase? To jsou ksichty. Některý jsou hezký, ale některý tyhle, to je, se vůbec divím, že to dají do obchodu prodávat. Tyhle, to je hrozně. Jo, to jsou skleničky. No, skleničky. Je to sklenička, ale přesto je obal, že se to nerozbijete. Hrnečky za dolar. Nějaký nádoby. Ale to je skleněný? Jo, to je ze skla za dolar. To nevím, co je. Nějaká sklenka taky.
for drink? Ale to je ze skla, tyvo, to nevím, jestli je zrovna bezpečný, tyvo. Tady to, tyvo, je uražen, to není dobrý. Sklo a porcelán je fajn, protože není zdravotně závadný, jak tyhle ty plasty, no, ale jako chodit s tím do práce je kravina, podle mě. Chci akorát pořežit. No ne. Tady máme bývák s ženskou. To budeme stěhovat, viď? Ale tady je ta motorka, jak jsem vám ukazoval, to je v tom Ionu, v té dvojce. Jak tam za ně chtěli $1000, tak tady ta je za 250. Úplně to samý. Jo, dojezd nějakých 60-70 kiláků na jedno nabití. Ale ten rozdíl, $250 a $1000, je hodně velký rozdíl. A úplně stejná motorka. Tak, my jsme teď ukončili tady v obchodě. Za $1 a jedeme do toho shopu, to je koupit kafe a nějaký kravin. Tady máme kokosy. I want coconut, how much for coconut? No, chci ho vyzkoušet, jak chutná tady ten. A hlavně za kolik se tady prodává, aby jsem viděl orientační cenu, za kolik ho tady prodávat potom. Tady mají spoustu ovoce. Avokádo, dračí ovoce. To je velký lemetky, takovýhle obří, jo. To je co hodně velký. Tak za ně chtějí 3000 rýlů. No a my ho máme za nějakých 300-400 rýlů tam. Takže jsem to počítal dobře. Nějakých 1500 rýlů na tom by měl být výdělek na kažen kokosu. Jo, dobrý. Kafe je levnější, to stojí 2000 rýlů tady. Jo, ten kokos je dražší, jo. Ale zase toho je pěkná porce, ne? A hlavně kam se hrabou nějaký energeťáky na to. Kokos, ten vám dá energie až do prd. To je na to, že je večer, tak je tady pěkně hlučno a hodně lidí. To má nebejva. No, tady ceny vajíček. 22 jec, 5000 rýlů, dolar 25. 15000 rýlů, necelý 4 dolary, 3,75 za plato. Za kachní to jsou ty bílí, 5500 za 10, to je 16,5, to je 4,5 dolarů za plato. Tak a já zase tady Nom Crew, já jsem na nich ujetej. 10 je za dole a tady to něco nahoře vyzkouším. Mám hlad, tak si to dám rovnou tady. Pěkně u toho stánku. Na Hulváta. Hej, mámo, co? Jsi vzala pomerančový džus? Pomeranč džus? To je bomba za dolar. 10 takovýhle kuliček a k tomu ten salát. A to už jsem vám ukazoval minule, ale je to super. Já vím, ještě omáčku, akorát, že já už mám hlad jako krát. To stalo $1.25. To vůbec nevím, co je. Je taky k tomu nějaká omáčka. Je to dobrý, to mi zrovna nějaký maso trošku. $1.25 a tohle stojí dolar. $2 a člověk se přežere. Se jmenujou Sigio? Sajo. Sajo? Sajo se jmenujou ty plnění trubičky. A už jsem přežraný. Tak jsem dal jídlo na to a jdu si pro kafe. Mám tady oblíbený kafe z Kampotu. A velká fabrika, tam by si chtěl podívat, že tam to vyrábí a má být z cibetky, tak jsem na to zvědavý. Já ho mám rád, protože má chuť do oříškova, přesně jak by měla mít cibetková káva, takže uvidíme, jestli se tam někdy dostanu, ale to teď si jdu každopádně koupit to kafe, protože ho mám rád. O, tady ho budu, už zohloví to kafe, tak. Jsou tři druhy, ale mám nejradši to hnědý. No. Je ono to kafe z Kampotu. 9000 rýlů, takže stojí $2.25. Ono se to mění ty ceny furt. Vypadá jak velký třešně. Už tady asi někam zabrouzal křepelčí vajíčka. 10 je za 3000 rýlů za 75 centů. Pěkně takhle uvařený na tom. Ženská to má ráda. No. Tady to jsou kachní vejce. Si pokecali a já vím prdlajs a jedem na zpátek domů. Kafe mám, najedl jsem se, nějaký maso koupili a jedem na zpátek.